Dobrý večer, milí přátelé. To musí být strašný pocit si pustit v sobotu večer televizor a vidět konferanciéra. Konferanciér to je úvod k estrádě, že ano? Tedy k něčemu, co se sice může, ale taky nemusí vydařit. Jedinou výhodou takového úvodu pro vás je vaše možnost dovyprávět ještě dětem pohádky nebo si skočit pro cigarety. Jenomže co má dělat bezdětný nekuřák, že ano? Ale zaklepejte na dřevo, milí přátelé. Pokud klepete na moderní stoleček, tak opatrně. Moderní nábytek chce něžné zacházení. Zaklepejte na dřevo, dneska nejsem a nehodlám být konferanciér. Dneska jsem něco daleko snesitelnějšího. Dneska jsem gramoměnič. Každýho, kdo v současné době tvoří, ale opravdu tvoří, to znamená, že vymýšlí něco nového a nepoužívá jenom vykradené kousky něčeho, co už dávno bylo, ale dělá něco opravdu nového. Ale těch lidí je opravdu, opravdu hrozně málo. Jako. Ten úplný začátky byl asi v tom, že jsem kdysi dávno u nás na chalupě si udělal anténu na v té době vlastně imperialistické stanice Estreichdraj a Bayerndraj a nahrával jsem spoustu muziky. Pak jsem se o to začal trošku zajímat, abych věděl, co je co. No a pak jsem pro tu muziku hledal využití. Takže jsem svoji první diskotéku udělal v roce 1983 a pak tak nějak jako to šlo v průběhu let, ale většinou jsem to dělal různě na černo nebo pro různý podniky zahraničního obchodu tehdejší a tak, protože jako legálně v té době dělal diskotéky, to si tady drželi takových těch 6 určitých pánů pro sebe, který to měli jakoby legálně. Můj bratr ten dělal tenkrát na diskotéce DJ a někdy v tom roce 1991 samozřejmě jsem byl ještě moc malý na to, aby hrál, ale už mě to strašně fascinovalo, už jsem začínal hledat prostě kde co, jako odkud to pochází. A zjistil jsem, že jsou nějaký rave party a tak, takže na základě toho jsem se k tomu dostal. A plus teda můj bratr mě říkal, zkus si hrát, tak jsem si zkusil hrát, někde mě nechal hrát. Tenkrát, když se nějak zprovoznilo Bobby Centrum, tak tam byla hala, roller skating se to jmenovalo a tam lidi bruslili a k tomu se hrálo. Tak já jsem si tam prostě s pár půjčenýma deskama od bráchy jsem si tam vždycky zkoušel hrávat, no. Byly tam na mě sice stížnosti, teda, že jsem hrál moc jako tvrdě, že to nebyla diskotéka k tomu bruslení, ale nějak to tam víceméně ustáli, no. S holkama chodíme většinou na Bobby na diskotéku, protože tam je to tam dost velký a dobrá hudba. Tam je ten dance floor teda. Tam si to zatancujeme, no, tak chystáme se vždycky v ten pátek nebo sobotu. Tak já bych se vás nejdřív zeptal, jak jste se dostala k DJingu? Budeš se tykat? Tak jo, dobře. Taky divný. Jo, mě taky vše divný. Tak jak jste se dostala k DJingu? Jak jsem se dostala k DJingu? Já myslím, že třeba v těch 13 letech jsem si kupovala první technodesku. Kdy to se snad ještě za komunistů ty desky velice těžko scháněly, byly různý burzy a moje kamarádka měla takový štěstí, že mohla jezdit ven a přivezla mi technotronik.
tenkrát jsem z něj dala strašně moc peněz. A vlastně tenkrát jsem tu desku pouštěla pořád okolo a říkám, to je úžasný, to je prostě přesně tenhle ten jakoby rytmus, který mě dostává do tranzu. Jako, furt jsem jí hrála dokola, říkám, tak tohle prostě jednou mě bude bavit. A pak se otevřel klub Radost FX a v té samé době jsem jezdila do Švýcarska pracovat jako modelka a tam jsem potkala skupinu lidí, kteří měli obchod s deskama, který se jmenoval Delirium. A vlastně oni mi řekla, proč nehraješ. A na co zpěváci? Babenel a skladba Holim Shuffle. Dělala jsem DJku Ladidu, která vlastně byla první DJku v České republice. A ta mě hodně inspirovala, prostě jsem viděla, jaký to jde, jak hraje dobře, tak jsem si říkala, no tak prostě, jo, tak zkusím to taky, baví mě to, prostě znám nějaký lidi, tak zhruba takhle v těch, já nevím, 21, 20 jsem o tom začala uvažovat a ve 22 jsem si koupila první gamec a začala jezdit do Vídně pro desky a to byly takový ty úplně začátky. Poprvé v historii diskžokejství zaznamenáváme případ, kdy si tuto profesi zvolila žena. Pozval jsem ji tedy do našeho rychlokurzu, aby se s vámi podělila o své zkušenosti. Protože ona je opravdovou průkopnicí. Ona je první. Madame Curie české diskotéky. Děkujem. Vítám vás, naši žáci také. Řekněte nám, kdy jste prvně projevila zájem o tuto profesi? No, to bylo už v 7 letech, to jsem prvně pouštěla desky. Tak jako příbuzným? Ne, chodím. Ne, z okna 10. patra jsem je pouštěla. Pustila jsem si například kompletní Olympik. Nejlíp letěl pták Rosomák. Všem nejhůř teda dopadla na chodník želva. Prý jste chtěla být letuškou, ale kvůli vaší drobné postavě vám tvrdili, že byste neuvezla vozík. Je to pravda, nebo je to nějaká Ne, to je pravda. Já jsem strašně už asi, já nevím, od kolika, od 12 let toužila se stát letuškou. Úplně to byl můj sen lítat. Mě strašně jako fascinuje, nebo strašně mám ráda cestování, letadla, prostě takový jako cestovní ruch. Takže jsem se snažila prostě dělat všechno pro to. Už někdy ve 13 jsme s mamkou psali na ČSA, jako co všechno jako požadují, takže jsem se připravovala angličtinu, prostě jako chtěla jsem studovat cestovní ruch. No potom jsem dělala i konkurs u českých aerolinií i u Fischera, no a vždycky jsem se dostala prostě úplně jako, že do posledního kola. No a tam mě potom řekli, že teda jako, že ne, že si to jako rozmysleli. Já jsem úplně, pro mě končil svět, já jsem chtěla skočit z mostu, to bylo hrozný. To byla hezká příhoda z dětství. Jenomže víte, já bych byl rád, abyste nám tady předvedla něco ze svého disco umění. Víte, jak byste ku příkladu na své diskotéce ohlásila tohleto? Zkuste. Dobře. Můžu? No, prosím. Velevážené publikum, už se to točí, už se to roztáčí. Poletíme na měsíc, vrátíme se za měsíc. Pojedeme do Michle, tam to dělají rychle. Komu se to nelíbí, ať nám... A koho to neláká, tomu pustím Péťu Nováka. Prosty všech oficialit byly včera pozdě v noci v pražském klubu Radost FX vyhlášeny ceny české taneční scény. Tradiční ceremoniál v tomto případě nahradila stylově taneční party. Myslíte si, že pro českou taneční scénu jsou tyhle ty ceny důležité? Já si myslím, že jsou, že pomůžou jako zviditelnit tu scénu, která je možná pro některý ještě jakoby, jako že neviditelná. A že rozhodují o té ceně jako sami lidi, kteří to
asi navštěvují nebo který ta scéna jako zajímá. Já si myslím, že jo, že to prostě ukáže čas. Soutěžilo se v 11 kategoriích a k těm nejsledovanějším patřili DJ roku, klub roku, album roku a objev roku. O cenách hlasovali pomocí anketních lístků sami posluchači. Nejlepším českým hráčem z gramofonu se stal DJ Tráva. Za nejlepší taneční klub lidé označili pražské Roxy. Objevem roku se stal rapper Eminem, oceněný i na letošní Grammy. Za ním skončila češka DJka Luka. Cenu za album remixy si odnesli Om Square. Je to pro vás překvapení? No, trošku jo. Tak to bylo něco o tanečních cenách, které se rozdělovaly včera v Radosti FX. Teď už nás čeká alespoň tady v dobrém ránu další radost a v podobě kapely Vidík, která vlastně nás bude provázet hudebně celým dnešním dobrým ránem a má to první úvodní slovo. Prosím, pánové. Bylo to úplně úžasný. To byl vlastně underground, nikde se to nehrálo, takže to mělo prostě unikátní atmosféru. Vytvořila se tam dobrá komunita lidí. A samozřejmě vycházely skvělé desky, právě protože každý musel mít, kdo chtěl vyhrát desku, musel opravdu jako mít studio, kde byly všechny ty zařízení jako analogové, všechno byl hardware, nic nebylo jako jednoduché jako dnes, že si někdo stáhne tamhle software a složí si písničku. Promiňte, já jsem si nevšiml, že jste si přesedli. Jménem našich skladatelů, textařů, aranžérů, techniků, dělníků, redaktorů a režisérů státního hudebního vydavatelství, ano, jménem ředitele téhož, vám přeju, malý okamžik, příjemné setkání s písničkami dobré pohody. Považuji se za klasického DJ, který byl kdysi dávno v 80. letech a asi dneska už tak víceméně vymřeli. A akorát, že jsem to převedl do podoby videa, to znamená, že hraju ty stejné věci, jako jsem hrával před 20 lety, akorát, že doprovázím videoklipama. Ale asi nejsem na tom stejně jako ostatní DJové, který hrajou z desek a mixujou. Snažím se neustřihávat ani začátky, ani konce. To, co hrajeme, bych řekl, já nevím, se dá říct podbízivě, tak to spíš by je z mé strany recese určitá, ale navíc ještě se teda naprosto vyhejbáme českým klipům a české muzice a zásadně tady hrajeme jenom zahraniční věci 80. a 90. let. Proč se vyhýbáte českým věcem? Protože bych musel klesnout někam, kam bych klesnout nechtěl. Kam? No, třeba k Michalům, Davidům, Kabátům a podobným šílenostem. A to prostě o tomhle ta akce není, protože já si svých návštěvníků a diváků a klientů vážím a nerad bych jim tuhleto akci zhnusil. You're no good, can't you see, brother Louie, Louie, Louie. I'm in love, set to free, oh she's only looking to me. Only love breaks a heart, brother Louie, Louie, Louie. Only love's paradise, oh she's only looking to me. Když si vybavím diskotéku, tak akorát jedině problémy, jo. Vždycky byly problémy, protože po každý se tam někomu znelíbíš, třeba. Neříkám po každý, ale většinou jo. Už jenom tím, že mám třeba
dready, když už ani nemám tolik, ale dřív, když jsem přišel na diskotéku, tak pokaždý tam po mně někdo šel, jo, jenom kvůli tomu, že mám dready, tyhle, a proč je mám, vole, a tady to, že to je hnusný, to je pro mě diskotéka, problémy, prostě, akorát problémy, jo, nikdy jsem nezažil, že bych se tam bavil tak, jak nateknu třeba. Hej pane, ty z jockey, moc na ní nekoukej, táhnej jí na 20. A já, když jsem někde na venkovské diskotéce a tyhle věci se tam hrajou, tak upřímně řečeno mám takový podivný pocit studu. A myslím si, že to na tyhle ty akce prostě nepatří a možná, že tady je to ještě způsobený možná trošku tím, že sem chodí velký množství cizinců a já bych se opravdu asi styděl před něma něco takového zahrát, navíc by to asi vůbec nepochopili. Všechno se točí kolem diskotéky, kolem kulturní akce. Organizovat společenskou zábavu, organizovat ji dobře, to je kumšt. Problémy, které přitom pořadatelé řeší, vypadají na pohled jako malichernosti. A přesto mají ohromný význam. Posuďte sami. V tuto chvíli, několik minut před sedmou v sobotu večer, se na stovkách míst v celé republice scházejí mladí lidé k zábavě, na kterou se třeba celý týden těšili. Odejdou spokojení? Splní zábava účel, který měla mít? Jaký vlastně má mít účel? Má vyplnit volný čas, čas, který má člověk pro sebe a může s ním nakládat podle vlastního uvážení. Když se však rozhodl pro organizovanou společenskou zábavu, předpokládá, že bude aspoň z části veden, že se bude podřizovat a přizpůsobovat. Jde tedy o kombinaci pasivní a aktivní činnosti. Obojí je při vyplňování volného času potřebná. Samotný pasivní odpočinek v sobě může skrývat nebezpečí. Může podporovat nízkou kulturní vyspělost. Já mám pocit, že v dnešní době jsou ty lidi totálně postižený, protože v kterékoliv diskotéce uděláš kolotočáře Michala D., tak na něj přijde 2000 lidí a 500 se nemůže dostat dovnitř. A když tam uděláš hip-hop, drum and bass nebo techno, tak tam máš poloprázdno. A tam chodí přitom na tyhle hovadiny se chodí bavit mladí lidi, jako to opravdu nechápu, jak někdo na takovouhle pokleslou zábavu může přijít, jo. Já prostě při té hudbě si představu tak čínský prase s mikrofonem, jako. Každý se může bavit jak chce, ne? Jako ať poslouchá disco, já si klidně poslechnu rádio, mě to taky vůbec nevadí. Zase bych se tam nešel bavit, mě to prostě nevadí, nebo vadí, je tam takový, mi přijde taková nepřátelská atmosféra. Rváči, namachrovanky, geláči, namyšlený, balit kundy a já nevím, jako, prostě není ono. Tady to je každému uprdel, jestli se tady ožere, jestli se tady svetuje, nebo já prostě nevím. Je to úplně moje čem jiným. To takový nadřazený, no. Jako, ale disco si klidně poslechnu, to je jako v technu je spousta diska, to je dneska okopírování v reggaečku, ve všem, jako. Remixy a takhle. Já jsem hrál ve Vídni v klubu Flex a přijel jsem domů, zaparkoval jsem před barákem u mě doma v Černovicích, podíval jsem se na tachometr, měl jsem tam 123 kilometrů jetých a říkal jsem si, pane bože, to je úplně jiný svět, než tady ta hrůza, co se děje, jako. Jak byste si představovali taneční zábavy, které jednou budete navštěvovat? Taneční zábavy, no tak. Představil bych se, aby tam byla dobrá hudba. No tak já jsem na zábavě nebyla, ale myslím si, že by to měly být klasičtější tance spíš. No tak já bych si to představovala teda ne, aby to zase bylo tak jako v tanečních, ale zase ne tak jako je to třeba na dnešních diskotékách a podobně. Aby třeba na tom sále se nedělali nějaký věci, neházeli politry a takovýhle věci. A no prostě, no nevím, no jak bych vám to řekl, ale to stačí. Prostě ten kolektiv, no. Tak mohli by tam být třeba takový taneční soutěže, že by se třeba dali židle a říkat, kdo by rychlejc a bez ztráty bodů třeba protancoval valčík mezi těma židlema. Zkrátka, aby byli pestřejší. No, pestřejší to v každém případě. Na čem myslíte, že záleží dobrá taneční zábava? No, na muzice. Na ničem jiným? Ne. Na prostředí třeba? Myslím, že ne. Jednou se mi stalo, že jsem hrála na podnikovém večírku nejmenované velké firmy. Přišla paní v tygřím tílku a říká, no můžete hrát nějak jinak?
A já, tak já předpokládám, že jste si mě pozvali, protože víte, co hraju za hudební styl. No ale my vás platíme. A já jsem se tak na ní podívala a říkám, no tak já myslím, že se nedomluvíme. Dala jsem tam jednu desku a během 2 minut vypadl prout v celém tom sále. A než ho zase nastartovali, tak mi skončila ta doba, kdy jsem měla hrát. Takže vlastně já jsem s ní nikdy dostala do takového kompromisu. Ale stejně já vlastně ani nenakupuju hudbu, která by se mi nelíbila, jenom proto, abych ji měla, kdyby náhodou někdo chtěl slyšet nějaký jiný hudební styl. Já předpokládám, že když si mě někdo pozve, že ví, co hraju. Třeba tohle je úžasná deska z roku 1986, která možná některý lidi z ní znají jednu písničku, která se kdysi dávno někde hrála, ale jinak vlastně málo kdo už tuhle tu kapelu zná, je to škoda. Protože pokud ven, tak vydávají do dneška. Vy jste říkal, že posloucháte úplně všechno, tak máte tady i toho Michala Davida někde? Samozřejmě. Mohl byste ho najít? No, toho bych musel chvíli hledat, protože toho mám někde úplně ve spod. To mám jenom spíš taky z důvodu toho, že občas třeba jsem musel dělat i diskotéky různý pro třeba firemní večírky a podobně, kde jsem dostal od té firmy, která to pořádala, přímo požadavek, že ho musím mít sebou, takže já jsem si ho musel pořídit všechno, to znamená i věci, které normálně neposlouchám, ale prostě mít je musím. Můžete ho přesto zkusit najít? No samozřejmě jako můžu, no, ale nevím teďka přesně kde. Tady někde se válí na zemi. Tady někde. To jsou neoblíbené desky. No, to jsou takový, jako který nemám úplně uklizený. A třeba tady je. Tak toho pána nemám rád. Můžete ho vzít do ruky tady k té kapele, kterou jste vybral? A že bychom si jenom... Tak pro srovnání, jo. Ale už jsem to asi uklidil, ne? To se ne, to tam jsem hledal. No, nevím, no. Odstín v obalu je podobný. Tak v čem se liší? Čem se liší? No to je asi jako kdyby jste se mě ptal, čem se liší Trabant a Mercedes. Asi jako stejný. Prostě tohle je hudba a tohle bych řekl, že moc hudba není. Ale ani jednu vlastně nehrajete teďkom, že? Ani jednu nehraju, protože se to na diskotéce hrát nedá, nicméně v Rádiu 1 jsem tohleto hrával dlouho a rád. Tady v těchto místech bylo přesně před rokem zahájeno tehdy ještě nelegální vysílání Radio Stalin. O něco později musela sice naše první pirátská radiostanice svůj provoz ukončit, ale 15. února pod novým názvem Radio 1 své vysílání opět obnovila. Na oslavu dnešního výročí probíhá v prostorách památníku přehlídka undergroundového umění. Ale pro sobotní odpoledne připravili organizátoři program i pro ty nejmenší. A váš názor na hudbu se změnil? Můj názor na hudbu se změnil, protože jsem zjistil od té doby, co de facto se jakoby hudbou živím a beru ji profesionálně, tak už jsem se ji odnaučil tak jako poslouchat jako normální běžný posluchač, což je možná škoda, protože mě to určitým způsobem i ochuzuje o takový ten běžný poslech, jakože v době, kdy jsem se tím neživil, tak jsem si prostě někde něco nahrál, pak jsem si to pustil a měl jsem z toho jako radost. Dneska spíš to poslouchám z toho důvodu, že si říkám, jako je to dobrý, není to dobrý, dalo by se to hrát v rádiu, nedalo by se to hrát v rádiu, dalo by se to pouštět na diskotéce, nedalo, tak už to beru úplně z jiných jakoby hledisek a prostě už to je jiný přístup, než když jsem si to jenom tak pro sebe pouštěl z kazety. Ten Marcel? Já myslím, koukama. Že jo, říkal, že přijdou všichni. Jo, a v kolik asi nevíš? Ví, ale on chodí pozdě, on chodí až kolem 11. He, a přijdu autem nebo na motorce? Ty, já nevím. Hele, on myslí, že když přijde na motorce, že mě sveze. Komu? Já jsem to dělala Markéti, když jsme ještě na disko, mělo to pěkně. Mělo to pěkně. A Markéta má krátké vlasy. No o trošku. O 3 centiáky. V pátek nebo v sobotu chodíme teda na to Bobby. V nedělu většinou hodně spíme a pak přes týden povídáme o tom, jaký to tam bylo a zase jdeme a pořád je to to samé a pořád ve škole mluvíme vlastně po každý o těch zážitcích. Tady vidíte,
Milí přátelé, jak smutné konce mívá láska v kapitalistických zemích. Já to nenavlíknu a nenavlíknu. Já jsem zběhal 11 jednot, 630 samoobsluh a 15 malých i velkých pramínků a nikde neměli kokain. V jedné prodejně mě dokonce nabízeli místo toho kalorku, poněvadž nevěděli, co to je kokain. Tak, ne, ještě ne. Tak, a můžu vám spíchnout další chod. Teď jsem spustil svůj traktor, který používám k hraní a upustil jsem od klasického hraní z vinilu i z CD přehrávačů, protože mě to v dnešní době technologií připadalo, že mě to omezuje hraní. Tento kontroler společně s tímto softwarem ti umožňuje dělat neuvěřitelné možnosti a zkrátka tu party můžeš postavit úplně jinak než normálně. Já ti teďka třeba můžu ilustrativně ukázat, když do toho pustím ještě nějaký jiný track do této smyčky, tak mě dáš za pravdu, že opravdu to zní úplně jinak. Takže teďka do toho namixuju třeba starý Roxy Music, což by se mi normálně nepovedlo za normální situace na party z CDček a nebo z gramofonu by to bylo hrozně náročné. Jsme v hudebním klubu Fan Favorit, nevím teďka, jestli se to jmenuje aktuálně Fan Favorit, ale dřív to tak bylo. A je to taková pro mě nostalgická záležitost tady tohle, když jsem sem přišel po 8 letech, tak mě málem tekly slzy, protože jsem takový lehce emočně založený člověk. Ten klub je pořád stejný, právě v tom je ten vtip. Je, ale myslím si, že v té době byl větší underground. A rozhodně třeba DJ-skej pult a... Tak ten DJský pult... Ty věci okolo všechny prostě, no. Ten mě chybí, protože tady v rohu, kde je ten gramofon s tím mixem, tak tam byl udělaný jakoby takovej strom, nebo já jsem tomu říkal pařez, ale bylo to jako kdyby kůra a byly tam jenom takový dvě okna, v tom se hrálo a v tom se děly strašné věci a bylo to dobrý. Je tam nestojí taková stěna, ty si na to hudbu nemůžeš sáhnout, tam jsou dva repráčky, ty, a co to je, to si můžu pustit doma hi-fi, věš, a je to samý. Tam prostě není ta komunikace s tou hudbou. Takový parket nějaký, se tam vlně čtyři světilka nahoře a někde to hraje a DJ si tam myslí, jaký je největší borec. Tady se schovám za stěnu a hraju si v podstatě pro sebe a tam někdo skáče nebo ne, mi to úplně je ukradený. Nehraju písničky na přání. Hraju písničky na přání. Už dneska neexistuje, no, v podstatě, akorát možná systémovky některé takhle jsou založené na tomhletom způsobu hraní,
Letos v létě třeba na jedné systémové akci, tak tam byl DJ zakrytej plachtou, takže vlastně nikdo nevěděl, kdo hraje nebo nehraje, a to je někdy to nejlepší, co může být, že jo. Jasně, to právě to mě na tom bavilo, že tam třeba, já jsem tady někdy hrával 8 hodin v kuse, když se chtělo. A to na tom bylo dobrý, no, že jsi tam to světlo vlastně vypnul a hrál si tam pod mě. A i v podstatě, když jsem tady chodil jako návštěvník a ještě jsem nehrál tady v těchhle prvních řadách jsem stál, tak jsem tam tančil jako 17 let, koukal jsem na toho DJ a jenom mě fascinovaly ty červený světla od těch gramofonů, tak jsem na to koukal, úplně mě to hypnotizovalo. A říkám si, že bych z toho chtěl někdy hrát. A potom jsem za rok tady stál taky, no, jako DJ. První pojízdné technoparty se objevily v 80. letech ve Velké Británii. Jejich pořadatelé se obvykle utábořili na volných prostranstvích nedaleko dálnic. Poté, co britský parlament přijal zákon postihující neohlášené akce, se tato zábava přesunula do kontinentální Evropy. Party lidí se zvukovou aparaturou na nákladních autech, takzvané sound systémy, se u nás objevily před 10 lety. Elektronická hudba, kterou na svých akcích hrají, je tvrdé techno o rychlosti až 160 úderů za minutu. DJové u mixážních pultů míchají jednotlivé skladby do souvislého proudu. Podle psychologů zažívají účastníci technoparty stav blízký tranzu. Sami organizátoři a účastníci tvrdí, že nemají rádi organizovanou zábavu tradičních diskoték. My jsme teď v telefonickém spojení s Janou Karbanovou, která je starostkou obce Mezholezy. Paní starostko, přeji vám dobré ráno. Dobré ráno. Tak jak to u vás vypadá? Bude u vás CzechTek anebo nebude? No, doufejme, že nás to mine. Zatím je tady absolutní klid, nic se neděje, žádný pohyb obyvatel ani aut, prostě úplný klid. Večer tady byly zaparkovány na břehu rybníka dvě dodávky a ty kolem 10. hodiny večer policie donutila odjet. Ano, a pokud se týká toho Holíšova, to je městečko na trase mezi Plzní a Domažlicemi, tak máte nějaké informace o tom, že by to mělo být právě tam? Nevím, zatím jsem s někým nemluvila, nevím nic, ne. Dobře, nicméně vám děkuji za tento telefonát, nashledanou. Ano, mějte se hezky, nashledanou. Tak to byla Jana Karbanová, která je starostkou obce Mezholezy, jak jste slyšeli, tak v této obci se cosi dělo, ale teď to vypadá, že se tam nic neděje, kdo ví, jestli se tam něco dít bude. Já myslím, že až do třeba 5 let zpátky to bylo úplně super. Je to malinko tím, že ta hudba s tím tanečním rytmem je slyšet opravdu z každého rohu, z každého chůdku, z každé benzínky. Jako, už to není tak jakoby unikátní pro ty lidi, už to není tak čerstvý, jako to bylo dřív. To, co bylo předtím, tak bylo taky čistý. Jo. Totiž mám pocit, že někdy se to... někdy ty lidi... A tam nepřijdou jako s tím, že už jsou nadšený, jako že tam vůbec jdou. Ale někdy mám pocit, že tam přijdou a tak mě bav. Jo, že tam není taková ta radost toho, že jdu a už mám radost, že někam jdu. Ale nevím, jestli to je dobou. Možná je to dobou, možná to není jenom tou hudbou, možná je to tím, že lidi už jakoby třeba trochu zapomněli, jak, jak by happy. No. Pro mě je to tak nějaký uvolňující, že přijedem si někam a tam si to postavíme a zahrajem si. Jo, a zahrajem si to, co chcem. A ne, že tam budu hrát nějaký hity, který v současné době letějí třeba. No, to... Tak jo. Mě by letěly tak do koše možná. Co, můžeš to kouřit? Můžu to kouřit. Tak.
Tak já se tě zeptám znovu na ty DJ. Já se na ně ptám proto, protože podle mě mezi DJama jsou nějaký rozdíly. Jaký seš třeba ty DJ? Jaký jsem já DJ? Já bych, že jsem normální DJ. Jsou možná rozdíly mezi penězma jako DJích, ale celý. Já jsem hlavně kluk od sound systému, takže pro mě je to něco jiného. Mám jiný priority občas, ale... A jaký, jak se teda liší ten sound systém od DJů? Jak se liší sound systém? Sound systém třeba pro mě, jak to je, ten, že je komunitou, že? Pro nás není priorita jako být DJ, ale pro nás je důležitý jako fungovat v celku, prostě fungovat jako komunita, to znamená, pro mě je důležitá celkově ta party a nejenom to jako přijít se svojí taškou na party ve 12 v noci přesně tak, když já tam mám hrát, udělat takhle, dej mi peníze a jdu zase domů. U nás je to trošičku něco jiného. Ono to dřív bylo tak, že byly kamenné obchody na desky. A prostě vždycky, když přišlo nový zboží, tak se tam sešli všichni a tak jsme mezi sebou si prohazovali různý názory a nebo prostě zážitky z akcí a každý si kupoval úplně jiný třeba styl hudby, ale všichni jsme se spolu znali dobře a vždycky jsme si dobře pokecali prostě v těch krámech, v těch obchodech. Dneska je to tak, že si to zase všichni kupují přes internet, takže nikdo s nikým nekomunikuje a je to takový víc odcizený, no. Takže si každý jede sám na sebe. V podstatě jo, no. Každý si jede sám na sebe a to není dobrý. Krátka, možná krátka. Jaký jsou hodnoty? No tak, když bych to měl vzít jako přímo u našeho sound systému, tak tam se hlavně klade důraz jako na přátelství a takový ty věci jako typu jako pravda, žádný kradení, prostě je to furt ten princip jako nějaký komunity, že vytváříš vlastně nějaký hodnoty, dejme tomu, jo? Že snažíš se vlastně z normální partičky kluků vytvořit rodinu, jo? Ale tam tohle to není, jo? Tam je prostě nějaký DJ, tam jsou organizátoři, tam je nějaký placení, vůbec to není osobní, tohle je osobní prostě, tohle je hodně osobní a to je asi na tom to nejpodstatnější. Přátelé, děkuji vám, to byla třetí skladba této taneční série. Můžete se posadit, abychom mohli pokračovat v naší soutěži družstev středoškolaček a družstva učňů. Prosím družstvo středoškolaček i družstvo učňů, aby si nastoupili. Dívky, budete mít z tohoto materiálu, který je tady před vámi, krepový papír a špendlíky, vytvořit úbor pro mládežnický maškarní rej roku 2000. Hoši, pro vás to tedy bude zhotovení kosmického pracovního oděvu planety X roku 2000. Přátelé, ještě jednou vás použijeme, zkusíme si teďka jednu taneční hříčku, kdysi teda taneční novinku. Bude to La Bostela, takže hudba v podstatě nějak jako obdobná, dalo by se říct stejná. Volně vykopáváme před sebou, tleskáme nad hlavou, před sebou, za sebou, jak komu vyhovuje. Úplně volně, přirozeně, český tedy odvázaně, tleskat a můžeme, pane kapelníku. Výsledek je vizitkou organizátorů, v tomto případě kulturního odboru Národního výboru i mládežnické organizace. Tajemství je jednoduché. Ten, který se právě začal bavit, bude jistě chtít, aby se podobné chvíle opakovaly. Bude schopen posoudit rozdíl mezi zábavným a nezábavným. A bude tedy jistě také vědět, na čem opravdu záleží, aby vyplnění volného času bylo příjemné, aby sloužilo účelu. To je ten slíbený námět k přemýšlení. Teď jsme ve spojení s právníkem kanceláře veřejného ochránce práv, nebo chcete-li kanceláře ombudsmana, Milošem Valáškem. Pane doktore, slyšíme se, dobré ráno. Ano, dobré ráno. Je možné
připravovanou akci, takovouhle taneční párty, o kterých my si dnes ráno povídáme, nějak předem zakázat přímo? Není to možné. Ono je i nesprávný termín, který někdy býval v titulcích nepovolená technoparty. Tam žádný povolovací režim není v takovýchto případech. Nemáte pocit, že by třeba, když by došlo k nějakým násilným zásahům proti účastníkům těchto akcí, mohl někdo říkat, že to je porušení práv i těch lidí, kteří se tam shromáždili a kteří prostě chtějí podle svého jenom poslouchat svoji oblíbenou hudbu? Ano, rozhodně nelze očekávat, že policie může v takovýchto případech zasáhnout, že tu akci může rozpustit, rozehnat, tak takové oprávnění policie teda nemá. Asi jak 30 ke 30. Lehce zranění, zatím lehký zranění. I think Czech Republic is still a bit young as a party culture. And it's very interesting to play here because you have a lot of people that that are new to this music. In countries around Czech Republic, like Hungary or Poland, you have more of this culture, of this electronic music. So I heard that Czech Republic was quite big in the 90s, late 90s, but I was not here at that time. I see two different kinds of DJs. They are the traditional DJs. They are more like a selector. They're selecting music for the night from moment to moment. And then there are something like musicians and DJs in one person. That's how I see myself, because I play tracks, but I also have a lot of tools with me and also small instruments, and I play on top of the songs and I improvise with elements. I loop stuff
changing stuff, changing the order of the songs, everything in real time. Vy jste nám říkal, že vlastně v tuhle chvíli už máte firmu na hudbu. Vy už vlastně nehrajete jenom sám v Lucerně. No firmu na diskotéky. Protože bych to ani fyzicky nezvládal, takže bylo potřeba už před mnoha lety si, jak si vycvičit své další spolupracovníky, takže ty hrajou podle mýho playlistu, podle toho, jak já to připravím a vlastně hrajou pod mojí firmou. A já samozřejmě platím z toho, co dostanu já zase za pořadatele akce. To jsou to samozřejmě mý kamarádi a jsou to lidi, kteří jsou naladěný na podobnou notu jako já a navíc většina z nich jsou i aktivní muzikanti, takže spíš to bylo o tom osobním přístupu, než o nějaký vložený odbornosti, ale za ta léta vývoje a za ta léta spolupráce se ukázalo, že ty lidi to opravdu jako dělají dobře a dělají to tak, jak já si představuju, což je pro mě důležitý. Šel byste na takovou akci, nebo pustil byste si to doma? No upřímně řečeno, mě je docela líto, že tady nikdo jiný takovýhle akce nedělá, protože mě je blbý chodit sám na sebe, takže kdyby někdo dělal podobnou akci, ale musel by s tím přijít dřív než já, tak bych na tyhle ty akce rozhodně chodil, jako, protože si myslím, že to byla taková díra na trhu, která tady opravdu chyběla. Ale tím, jak to teda dělám já přímo a starám se o to profesionálně, tak už i když tam jdu jednou za čas s manželkou, že se pobavíme, tak se moc nepobavíme, protože já hned to beru jako, že o tom moc přemýšlím a kontroluju, co se tam děje a jestli ten jakoby zaměstnanec, co tam teda je, jestli to dělá dobře, jestli to dělá, jak já si představuji. A už to pro mě nemá to kouzlo toho, jako víc se tam pobavit jako obyčejný návštěvník. Že? U nás je to furt na tom principu, jako do it yourself, jako udělej si sám, jo. Takže my si vyloženě všechno děláme sami, jo. Nevím, jak to mají na tom Hradhausu, ale my si děláme sami plakáty, sami mezi sebou, nepotřebujeme žádnou agenturu, která nám udělá promo, nepotřebujeme vůbec nic, prakticky si všechno zařídíme sami. Jo. Tohle je velký rozdíl, my nepotřebujeme platit DJ, my nepotřebujeme nikoho zvat, my si prostě mezi sebou zavoláme a řekneme jo, tam jasně proč ne a tím to pro nás končí. Jo. U nich je to něco, jak když jede firma. Jako. Přesně tak. Tam prostě jeden rozdělí práci a ostatní makejte. Je dobrý vydávat hudbu, tvořit nějak tu scénu jakoby doma, že? Protože jakmile není ta platforma na té domácí scéně s domácíma producentama a DJma, tak nelze, ta scéna jakoby se nebude zvětšovat prostě. A tak je dobrý, když se ta česká scéna podporuje i mediálně, aby vlastně český DJové byly takový ty hvězdy pro tu scénu. Protože jakmile prostě lidi budou chodit jenom na zahraniční jména, tak tady nemůžeme mít super klubovou scénu. To nejde. No. Dřív to bylo o tom, že leželi někde na stole dva gramofony a mixážní pult a hráli bedny a lidem šlo o tu hudbu. Dneska je to tak, že máte spoustu, já nevím, laserů a různých obrazovek a videoprojekcí a bůh ví čeho a přitom ty lidi už se ani tak nebaví a vyžadují to, takže v podstatě je to komerce a člověk ani neví, za čím tam ty lidi vlastně přijdou dneska. Thank you.
Skončil film a zbývá ještě malý dodatek. K problematice využívání volného času se bude televize ve spolupráci s Ministerstvem kultury České socialistické republiky vracet. Obracíme se proto na všechny zainteresované instituce a organizace, které by mohly přispět nějakými podněty nebo příklady. Rádi je v dalších pořadech zveřejníme.